Já mám momentálně 3 nemovitosti a ani jedna mi nevydělává, protože jsou všechny v rodině. Tak, já vezmu tady s sebou pana homieho. Když tak můžeš na voice, jestli chceš, Lipo. Elbow deep inside. Včerejších plus 6 LP za 3 hry. Imponuje mi tvůj hudební rockový vkus, jen tak pro info, co hovoříš na Green Day. Nesnáším Green Day. No, nesnáším je silný slovo, ale Green Day mi přijdou. Já, ne Green Day, já prostě to neposlouchám. Mně to přijde, já nemám moc rád ty jednoduchý věci. Jo, jako nikomu to neberu, hele, ty vole, úplně v pohodě, má to energii, určitě, jo, může to být dost chytlavý, ale za mě jako ne, no. Já to mám radši. Buď jako trošičku vrstevnatější a komplexnější jako Tool. A nebo trošičku špinavější a industriální, no. No features, no Swedish songwriters, no trap beats. Ježíš, to poslední Green Day album, ty vole. Čus. Čus. Zdravím chat. Koko, teď si zase nahlas. Ještě mluv? Ano, mluvím. A teď? Teď už je to... Jo, teď je to ideálka. Tě mám odladěnýho. Vyslyšel jsem tady prostě nový album Green Day. Ano. To je jako... Máš ho na vinilu? No, úplně ne, víc. To mi přijde jakoby nejhorší album za posledních 10 let. Musel jsem to takzvaně leavenout po 3 písničkách, protože to nešlo poslouchat. Věřím vám, sadil jsem všechno jako včera, all in sázečky, jak jsou na tom sázky? Ty vole, skoro půl na půl, jo? 500 tisíc na 500 tisíc. Budou na Rock for People Green Day, no, dneska mi o tom říkal Radovan, že bych mohl přijet na jeden den. Já říkám, mohl bych, no, ale asi ty vole spíš na Pretty Reckless, než na Green Day, ty vole. Let me fucking meet, kámo. On se jmenuje Yasuo, má support autofill a už řve, puste mě na meet. Jsem úplně v píči s těma Ježiš. Já jsem to neměl zapínat v 2:30. Já se nikdy z toho goldu nedostanu, kámo. Our jungler eats shit and mid won't move, kámo. To je prostě první hra, ty vole. První skurvená hra a už hnedka chytneš kripla, který má kapslokem nickname Yasuo a odmítá hrát svoji roli. Já to mrdám. Why would I dodge? I got Phil anyway. Yasuo main. Typical. Není to banable, v Dotě je za role mismatch report? Je, určitě. Když odmítá hrát roli, tak ho můžeš nahlásit. Restart the game, most of the time it works. TF, jak se ho snaží prostě donutit, aby to restartnul. Play some up apples. I carry this shit. Oh, pozor, piknul supporta. Aj. Mám proti sobě pana, bruh. Čím vycountruju, pana bruh. Misfortune, Draven. No a vezmu Misfortune, ty vole, to by mělo fungovat.
Fortune doesn't favor fools. Ježiš, Kikin. No jistě, Kikin. Ty, počkej, proč Kikin vsadil na prohru? Hraju mi s Fortune Kikin, ne? Ti bude přicházet zrak. Lucian s Brandem na botu. Sucks dick, Udyr může být hodně silný. Yasuo klasický, no jistě. Garen. No uvidíme. Ty hraješ Vex novou, jo? Je to tak. Sweet. Je dobrá, je teďko broken. Je OP, jako novej champ. Je to broken, no. To rád slyším. Dokud tomu nenerfnou damage na kvěčku, nebo aspoň cooldown, tak je to free elo. Ty vole, já se bojím, že dneska ty lístky, že tam bude limit na osobu přes ten army pre-sale. A nedovolí mi to vzít tolik lístků, kurva. To je pak ty vole, to by pak mohlo být pěkně na piču. Jeden člověk, jeden lístek. No já nevím, jak to je v té tool army. Jestli tam můžeš brát víc lístku, nebo můžeš na jedno předplatný vzít jenom jeden jediný. To by bylo pěkně na píču, ty vole. Doložte prosím vlastníky lístku občanskýma průkazama. To mi nevadí, když dělají, ale to... Hail to the king, baby. Asi Berry, dík za 8, děkuju. To jakoby oni určitě to budou určitě bohu, že musíš napsat jméno. Když ty lístky kupuješ, tak napíšeš jméno. A potom to budou vstupu čekovat, že jo? Abys to nemohl prostě už přenést nebo přepsat. Když jsou místa jenom na sezení, tak by byla píčovina jenom jeden. No počkej, kdyby nebyly na sezení, tak to není píčovina, mít jenom jeden na účet. Bo jaký je v tom rozdíl? Tajnej píše, yes, your code is good for one use per European presale. It will get you up to 4 tickets per use. Do píči. Tak to jsme trošku short. Well, look at you. Minions have spawned. No, tak já založím ještě jeden tool army účet, ale když tam dám tu samou kreditku, tak to napíše, že už je používaná jiným účtem. Takže já tam budu muset dát, no tam nejde dát PayPal. Tak tam dej moji. No ale na té kredice bude muset být dost peněz, aby to koupilo další 4 lístky, takže 14 táců tu. Nebo já řeknu Lukášovi. Já mám 2 kreditky, ale jednu mám nefunkční, protože ji nepoužívám. Já mám ten druhý účet jenom na platby. Může si v internetovým bankovnictví generovat virtuální kartu? Ty vole, možná. Přemýšlím, jak to udělá. Třeba od někoho kartu, na který je 15 táců, který pak tam pošlu hnedka. Vlastně já mám okamžitou platbu.
Zmrdu, si máš kartu, že by si založil teďko Tool Army účet a dal mi k němu údaje a dal tam svoji kartu. A já ti můžu okamžitě přeposlat na účet těch 15 států, protože já mám na bance za korunu ten okamžitý převod. To tam bude do 10 úplně bez problému, tam bude, no měl by tam být hned to okamžitý. Akorát pak budu potřebovat v těch 10 ráno, když se to spustí, aby si byl někde na Messengeru nebo něco. Ať to tam pak můžem zaplatit. To je 8 lístků, což by mělo vycházet s Nedrikem, ale bez Pepy, protože s Pepou je nás 9, jestli se nepletu. Not a problem. Piča, co vlázy ty na pokud. A dobře mu naložil. Ty vole, ale Lucian má 7 lázejtů, takže jsme v pohodě, kiky, ne? Měl jsem vzít tu Lucernu a mohl by být mrtvej ten brand, no. Škoda, musím kukat. Jaká je spolupráce s komerčkou? No, teď se hledají ty sochy, je to na priceless.com/sochy. A bude to pokračovat další týden. Budou pak další rebusy. A uvidí se, kdo to najde, ty sochy. Pak bude grand finále. Mám všechny 3 hádanky. No jistě. Já opět vidím, jak budu předávat těch 100 táců za tu najitou sochu Kikinovi. Prostě IRL. Na Messengeru asi těžko, protože tě na FB nemám, no tak na Instagramu. Lucian se nějak spozdil. Teď už jich je 6 těch hádanek, a už tam přijeli další. A 3 další budou 4. října, jo. Šestnáctýho by mělo být finále, no. Října. Já bych se rozhodnul, kam si ty lístky chci koupit. Tak jestli jsi v UK, tak si je kup, no mají v UK, tam mají taky dost těch, dost termínů. Nemusíš letět do Prahy kvůli koncertu, můžeš si ho dát normálně to v Londýně. No, dvojnásobná farmička. Bych ho měl zničit. Halový sek, díků za 16 měsíců a boy Jake je tady 55 měsíců, díků. Jako sešlehal, ty vole, ten trash. Udyr vám půjde dolů, jo? Po řece. Možná do draka. Respektive ten udír ho asi půjde sám. Možná. Plejtíček. No nic, čas jít, 2,5.
rychle usoloval, no. A to je jedno. Uf, ty vole, ten damage, se kterým teďko přijdu na ty dva blbečky na bot. Nechtěl bych. Nice, Utina je doma, here we fucking go. Blow your mind. Nothing but powder monkeys. Bitch, huh? Uf, ten dostal dobrou jebu, no. Jsem mě ještě poslal ultinu za ním. Tam by to dosáhnulo a zabilo by ho to. Vole, nějaký damage, kurva. Solo plátík. Plus 160 G. Draven Caddy. Dravena jsem teďko nehrál dlouho. Nebo no, dlouho. Fuck off. Vedle lol. Šedesát goldů, ten nový kind skin. Jo, koukám na něj, no. Tak. Yasuo support mě prostě tahá, ty vole, to fakt nechápu. To bude 5-1 za Vex, Sweet. To je ono, vyfarmi toho Yasua. Čumím na to. Ukaž mi ten play s tím redkem. Už běžím. No, kudavný zrovna, no. Ti pušnout. Rampage.
ještě minuta a půl na plátíčky, to tady stihnu zabrat ten mid. Do prdele, nula damage. Mám na sobě Yasuo. To je debil, on tu stěnu dal špatně. Tady na mě zkoušej za tričky, jako. Ty vole, za tu rita nedostává žádný damage. Konečně, dobře. Můžem vzít Drakea. Měl jsi v CSku, jak jsem si všiml, zápas s Flygunem versus random týpci, reaguješ na takovýhle výzvy i nadále, 2v2? No, ten random týpek byl sápek, co nám donatnul asi 300 tisíc, takže proto jsme šli 2v2 o 10 táců, jinak já fakt jako 2v2 nehraju ve hře, kterou jsem hrál 10 hodin. Proti někomu, kdo mě vyzve, který jako celkem jasně bude mít stovky hodin na CSku. Dej random s Lukášem. Lukáš říkal, že by se mnou zahrál World of Tanks Blitz, no. A nemyslím, ta mobilní verze jde vůbec, ten Blitz je ta mobilní verze, a nemyslím, to jde hrát přivé vůbec na tom. Na PCčku. Ale Blitz mluvil s Martym, což je ten jako asi nejznámější to, hráč World of Tanks na českém Twitchi. A kdybych někdy vzal placený promo na World of Tanks, který mi nabízeli asi za třeba nějakých 200 litrů, takže docela dost dobrý prachy. Tak Marty se nabízel, že by mě prokoučoval skrz tu hru a zahrál by se mnou. Nejznámější CZ od streamer není ten 65letý děda. Já neberu velo. Já nekouřím a neberu velo. Fakt jako velo je strašná sračka. Chápu to jako když se snažíš odvyknout od cigaret a postupně to snižuješ, ale ty vole, reálně lidi to prostě žerou, protože tam je nikotin, který je extrémně to návykovej. Takže jako to. Oproti cigárům tam máš jako minus ten dehet, takže si aspoň nezamrdáš jako plíce, ale ty vole no. Jinak si jako moc ty vole nepomůžeš. Plus to hlavně samozřejmě u nás není regulovaný, takže to papkají ty vej děcka na základce. Teda ne, že by jako předtím děcka na základce se nedostali k cigárům, že jo, to jako ty vole. To je super jednoduchý, stejně jako alkáč, ale... Má píča, mám sobě ubírá. Kokot, to jsem trošku overstejnul. Melchior je závislý na velu. No já vím, ty vole, jak jsem viděl, jaký měl nerváky, ty vole, když mu nedovezla, ty vole, bára velo. To bylo jak smažka na nádraží, ty vole, tam měl strašný nervy u těch Fall Guys. Ale on už s tím myslím, že ne, myslím, že s tím přestal úplně, ale jakože taky už mi říkal, že to je strašná mrtka, že už jako to tahá toho míň a míň. Legendary.
Já jsem začal kouřit ze stresu na konci minulého roku a vydrželo mi to asi 2 měsíce. A pak jsem si prostě nekoupil další krabičku a přestal jsem necelý. Pak jsem ještě jako asi měsíc měl docela chutě u Vietnamce, když jsem čuměl na tu vitrínu, ale... Ale poslední cíko jsem měl tak v lednu. Why do you get all the love? Garen zmáčkl Jirko. $120 za Yasuo, takový mám rád. To je můj oblíbený Yasuo. A já nemám furt kolektor. Já jsem čurák. Teď jsem dostal já mechanický outplay. Jsem mu obnovil goldy, to je strategický. Zmrdu si, pošli mi, založ si tu Tool Army a pošli mi na Instagram číslo účtu, já ti tam pošlu ty prachy teďko hnedko. Tak to můžem vzít. A možná ještě bude potřeba druhý účet na Live Nation, protože to se nekupuje přímo, si myslím, že ono tě to neodkáže přes tu Tool stránku, ono se to spustí ten prodej. Na Live Nationu mají ten prodej 28. ale bude to chtít ten Tool Army kód, co ti přilítne do mailu potom, co zaplatíš ten roční poplatek. Ten taky budeš muset zaplatit, to je $50 za Tool Army membership, jinak ti to nedá ten kód. Takže ti tam taky hodím. Výhoda je, že ti ale pak do 8 týdnů ti pošlou klíčenku, exkluzivní triko a ještě nějaký plakát nebo něco. Ten brand. Jaj, on tam dal tu stěnu na mě, to je čurák. Vymrdenej Yasuo.
GG. Yasuo nakonec, ty vole, za treše docela jako pounil, nebůl há do prdele. Hail to the king, baby. Yes, plus 14 LP, gimme. Doufám, vy to, že hrnky budou na skladě do Vánoc. 4. října je druhá várka naskladněná a můžeš ji už teď předobjednat, aby ti hnedka dorazila, aby se hnedka odesílala 4. jakmile dorazí na sklad. Klikneš 4.10. klikneš na předobjednávku a koupíš. Poslal jsem ti dono, kde je velice důležitá zpráva. No, tak buď nedošlo, anebo se vůbec tam nespustil alert, ale spíš to bude to první. Já tě podrazil, Kiki. Jakože jsi, že jsi prostě jsi doctor, tak protože jsem to vyhrál, tak jsem tě podrazil. Daughters? Nemám to tady ani v activity feedu, přímo to. Nevidím to nikde, sorry. Když tak tu zprávu napiš do chatu. Tráva větší než velo, bed chest. Výborně, krajle si. Kirlaj si. A docela vtipné faily. Krajles tam zajebal prostě. Jak pleská přes prdel borku. Tohle muselo bolet. 3 tečky. Ten nečtí! Co jsem to chtěl? Jo. Jeden zmrdus. Dáme ještě jedno lolko a já pak půjdu pořešit to tool. No počkej, kolik nás teda jde? Já, Denisa, Blitz, zmrdus. Ardis, Hyzet, Radovan, zmrdusů v doprovod. To je 8. A na jeden tool a army můžeš koupit 4. Takže 2 účty stačí na těchto 8 lidí. Ale jestli má jít ještě Pepa a Nedrik, tak to je 10 a v tu chvíli potřebujeme 3. Tool Army účet. Na zítra. You currently belong to the free tier. No, tak tam musíš dát těch 50 doláčů, když tam připneš kreditku, jak si to zrovna koupí. Klidně založím další. Ty máš druhou kreditku, zmrdu si ještě. Využiju kreditku sestry Trihard. A taky asi budeme potřebovat křestní jména a příjmení všech těch, co půjdou, protože si myslím, že to bude na jméno, no. Protože většinou tím řešejí překupníky. Svoje a Denisy znám, Blitze taky. Tvoje si nepamatuju, ale to najdu na té fotce, co jsi mi poslal z rentgenu zlomený ruky. Ardisovo znám, Hajzetovo mi pošleš, Radovanovo je jasný, tvýho doprovodu mi řekneš. Nedrika, to z... Kreditku Denisy použít nemůžeš? Jo, můžu, to je pravda, to by šlo. Hlavně ona bude, ona v 10 nebo v 9 už bude dávno vzhůru, takže... Nedrika znám, no, tak to mi pošleš taky. Sorry. Ona jo, vsadím se, že ty takhle brzo ráno nestaneš. A můj budík, já musím. Na tůl musím vstávat.
Tak, ještě jednu. Another one. Pa. Co takhle Lego Agar E? Co to je? Super. Výborně. Dneska se jede noční. Ne, to je můj běžný stream. Průměrný stream, actual. Ještě, že se mě neptal Kryles, ty vole, jestli ty vole to může taky na tu. Což jsme měli opravdu ty vole problémy s účtama asi. Teď to znovu rozsekáme na botu za MF. Amazing. Lego je nejvíc napálený ty ceny. Je který? Třeba jakoby, když to není brand, tak to je docela OK, nebo no, jako je to furt drahý, jasně, protože to samotný Lego je brand. Ale jakmile to je třeba Lego a ještě Star Wars, ty pičo, to jsou ty nejdražší. Co ti psal Metla? Nic mi nepsal. Dneska mi akorát volal, řešili jsme business a pak říkal, že jsi hrozně otravný. A to je asi jak všechno. Takže víceméně průměrný hovor s Metlou. To je něco novýho za vědnostní body. Jo, zítra na stream, tam na tajňačku. Uploadnu za 1 000 000 bodů jeden lístek do první řady na Tool s náma. A nikomu to neřeknu. MF, I won't be babysitting you. So... DPČ. Stejně má ban. Já doufám, že budou mít nějaký tyhle jinačí setlist než měli 2.18 a 2.19. Jako nějak jako... Nevím jak moc to jinačí, protože ten předchozí byl docela dost dobrý, protože tam měli hodně hitovek za ty 2 hodiny, ale... Já si vezmu Dravena, vole, to mrdám. Posledně měli, co hráli všechno. Ty vole, na setlist FM už to je, ty vole, Tool reveal massive UK European Tour dates. Jojo. Zahrajou všechno s Fear Inoculum Incident. LOL. To bys tam Mardy zastřelil. Co hráli? Enemu, jasný, bomba, pot, jasný, parabol včetně paraboly, nebo spíše parabolu včetně parabol, descending, čili Fear Inoculum než vyšlo, takže jsi to neměl naposlouchaný, takže 10-minutový track byl docela jako pain. Skizem bomba, Invincible samozřejmě zase, prostě ještě to nevyšlo to album, takže zase 11-minutová skladba, kterou nemáš naposlouchanou. Intolerance, bomba, Jumbeak, super, 46 bomba, Vicarious a Stinkfist, no. A samozřejmě Dancing Queen. Jako final, ty vole. Jako ten encore bych tam přidal ještě nějakou bombu. Než jenom Vicarious. Do encoreu bych přidal ještě nějakou bombu, než Vicarious a Stinkfist bych tam dal ještě...
ještě nějaký šťavnatý bangeroš. Něco z prvního alba klidně. Sober bych tam dal. A to oni nehrajou, no. Maynard's Dick, ty pičo, Maynard's Dick. Mohli by dát The Grudge. The Grudge by bylo absolutně božský, kdyby zahráli live. Ale já si myslím, že oni za celou tu předchozí tour to nehráli live, protože tam je ten strašný hřev na konci a Maynard ho nechce dělat. Protože už na to nemá hlasivky. On nedělá, oni hrajou, ale zase na druhou stranu, oni hrajou Vicarious a on nedělá ten hřev na konci vůbec. On už na to mrdá. On nechá tam jenom instrumentál. A hlavně má celou dobu ten zasraný megafon, takže to zní hrozně, ten Vicarious. Takže to zní takhle, celý song. Ono jako naživo to zní líp než záznamu, ale stejně, prostě to nespívá do klasického micu a moc to nefunguje. Mně se nelíbilo, když to dělal Reznor u nějakého tracku na aerodromu. No a pak je, jak je ten finální hřev, tak on už ho vůbec nedělá. Tadyhle stane. Hraje. Jo. Takže jako prostě ta nejvíc epická část toho songu, tak tam prostě je jenom instrument, ale on tam do toho nezařve to Vicarious, že jo. Takže škoda. Takže si myslím, že kdyby hráli Grudge, tak by to byl sice banger jak prase. Ale on by stejně ten hřev na konci nedal ani za hovno. Protože to je jako, to je snad nejdelší, co mají, že jo? Docela dead koncert, no byl všechny vyprodaný, myslím, na tý tour. Ukaž prostě ten play z koncertu, už jsem ho ukazoval. Jsou najdi na setlist.fm. Jsou zadej tour Praha a začínám. Jaj, mám mu ty vole na boty, to kolikrát má to přitažení? Dvakrát. On má dvakrát teďko přitažení? Jo. Co je za sračku? Jakým albumem začít stůl? Anemu nebo Lateralus jsou jako ty nejvíc oceňovaný a asi nejsnadněji přístupný. Far Cry 1 budu hrát možná před 6, jiný díl ne. Protože od 3 je ten princip u všech úplně stejný. Skoro úplně stejný, takže by to nemělo moc smysl se na 30-hodinový Far Cry připravit tyhle nějakým předchozím, který je na tom hodně podobně. This is where Draven shines. Nula 3, hezký start, ale na botu to nevypadá tak dobře, a už je tady sena, tak se tam začne něco dělat. Nič. No jo, ten Silas už to jakoby, takzvaně může líbnout. Haha! Ty vole, já mu to ještě prostě. Mohla to přežít, no ale tam byli na close. Doesn't get better than this.
šestku jedu jenom na streamu, nebudu dělat z ní let's play. Já nedělám let's play. Já jsem zvažoval, že bych tu šestku natočil, jenže jakmile natočíš jednu, tak lidi budou čekat, že se zvrátil kompletně a budeš točit dál a já... Nevím, jestli na to jako reálně jsem ready, jestli by mi to sedělo s mýma plánama, spíš ne. Takže... I've got a game to serve. Co chceš, Amu? Budeš hrát New World? Ne, nechci si zabít Twitch kanál. Skvěle mi tady docela dobře. Places to go, need to see. Why, thank you. Hail to the king. 1-7, to je sweet, ty vole, ta vex ti očividně. Jakoby mám 80% minery. Ha! To píči, budu moc nabot. Hej, debil, ten na můžu. No following these footsteps. Not delivery, nik za 20 měsíců. Přemýšlím o brýlích na PC, jsi s tím spokojený? Já už nemám devisky, já už nemám jako gamerský brýle, já už mám normálně s brýle proti diletaci čočky a 0,25 dioptrie na jedný, takže mám klasický, já mám Ray-Bany normálně jako takovýhle brýle, ale mám v nich, v jedněch mám skla, který mají filtr proti modrému světlu, co je z monitoru. Tyhle ty, co mám teďko na stavě, jsou čistý úplně. Psychonauta bych docela rád dohrál, mě to bavilo. Byl to hodně originální, ale... Ale nevím. Jak na to bumí čas? Reálně po hodně dlouhý době špatných čempů od Riotu, mě to nešli nějaký baví. A mu mít? Jo, oni už to tady roamujou, ty debilové, no. On to intí, nebo? Jo, no má 0-3, takže... Já jsem ho tam jako obehrál už několikrát, takže to... Myslím, že ten borec je už prostě v prdeli s feedem, tak to mrdá. Ale ty vole, Ezreal zelený zabiják, očividně Čech, teda jako dostává přes prdel taky dobu. Kvůli takovýmu idiotovi, supportovi. Sony nevadí, když hraješ Xbox Game Pass na PC streamech? Ne. Problém by byl, kdybych měl Xbox One konzoli a hrál bych jejich exkluzivky na konzoli. Když to je PCčko, tak jim to nevadí, protože Sony si dává svoje hry taky na PC, že jo, už teďko jako docela často. Sice s několika letým zpožděním, ale bude to směr, kterým se bude ubírat víc do budoucna. Takže co se týče exkluzivek na konzoli, tak tam Switch jako jednou, když tam za rok vyjde nějaká zajímavá prostě to záležitost a pak všechno PlayStation. Game Pass na PC, tak to nehrotěj, no. Kdybych měl konzoli od Xboxu, nebo od Microsoftu teda, kdybych měl prostě Xbox, to už bude něco jiného, no. Tam už jako samozřejmě by možná byl nějaký problém. Protože jako PlayStation nemá, že jo, takovýhle měsíční předplatný, kdyby měl hry zatím. Uvidí se, jak do budoucna, no. A už vůbec ne na PC, samozřejmě. Au.
mají PlayStation Now, ale ne u nás. No, není to u nás, no, takže. A hraní Silent Hillu na horror maraton, to bude OK. Doslova budu hrát 2012 Silent Hill na Xboxu 360, který vyšel 14 let zpátky, ta konzole. A ta samotná hra je z franchízy, která dneska je koupená Konami. A jejich poslední díl je doslova gamblovací hra vydaná jenom v Japonsku. Já si myslím, že Sony to jako bude těžce uprtele. Kurva. Tam je další Drake. Unstoppable. Double kill. Don't be jealous. Zelený zabiják píše GG, máš u mě saba. Ne, asi Disney Plus u nás furt není, ty vole. To slabé dřív, třetí série Mandaloriana, než v Česku bude koupit skurvený Disney Plus, který má 100 milionů předplatitelů celosvětově. Myslím, myslel, že zrovna Disney fakt nebude mít jako problém se spuštěním takovýhle obrovský předplácený služby, ty vole. I v takových menších státech, kde úplně v pohodě funguje HBO a Netflix. Ale ty vole, buď tam jako ta snaha není, nebo je to, nebo prostě nevím. Radši HBO Max? No, u nás není HBO Max, no. Jak to mají rozdělený. A to HBO Max je rozhodně lepší než Goučko. Ale to je taky, ty vole, prostě. HBO Go bude končit, příští rok už bude Maxi u nás. Jakož píše FF15, ty vole 22, no dobrý, ty vole. Shut down. Let's admire me. Jestli to neblokujou trochu taky banky, banky doslova byl teď jenom řeší, jak blokovat krypto. Jo, smrdu si, když se pořádně nadechnou, tak to možná ještě otočí. A myslím, že se pořádně nadechnou. Teď. Kurva. Jsme vzali úplně všechny turety s plejtama. Když si objednáš Disney Plus na 10 let dopředu, pošlou ti plišovýho kovboje Woodyho v životní velikosti. Super, tak to doslova nikdo, neříkejte Denise, nebo vás zabiju. Musí stačit to, že jsme v Disneylandu bydleli ve Woodyho hotelu. Chat dneska mi Denisa posílala,
že ona si fotila svýho šneka, jak je pod kamenem. A někdo z vás jí hitnul do DMs a napsal jí, víš, že má tu ulitu podle Fibonacciho posloupnosti. Jak se líbí vám. A chápeš, já pak prostě mám vysvětlovat. Miláčku, moje práce samozřejmě zahrnuje, že nepracuji s retardama každý večer, který mi posílají finanční obnosy za hraní videoher. Píča. So unlucky. Visions. Places to go, we must see. The beautiful life, that's it. Your team has destroyed. Jak se na mě přilepil? Co dělá ten hudko? Říká, je čas jít nakoupit. Pak už to fin, pak už to jindu. Don't be jealous. A on nebože, zjí barona trošku. Aha, on tam ještě furt herál. Ty vole, dáme Nexus s Heraldem, ať tancuje na konci. To můžeme. Které je reanimace. Šel zpracovat ten Urgol, byl nom nom. Yeah.
OK, můžeš dopustit. Let's go, Herald finish! Woo! Už tam jede, he dancing! Excuse me, I really low. Tak oni mají teďko ten shitcamp, ne? Že tam je hromada streamerů zase ty vole někde v jednom baráku a dělají píčoviny. Oh, the Polaroid, I don't think. Earless Scavenger Hunt v LA proti Hasanovi. No. Hovno, to je ta pláž z GTA 5, tak to ti jebe. Proč má klobouk prostě z klubu, sráčů? Krásný, zase plus 14 LP, tak se mi to líbí. Piče, jenom 7k damage, wow. Za drive na docela pohoda. No nic, dal bych ještě další, jako ty vole easy LPčka, ale... Jdu pořešit tool a jdu se podívat na Seroš.